pochopitelně našeho videa, já vím, dlouho videa nevydával se, jenom shorty, ale to je jedno. Já jsem jim dneska chtěla ukázat, co jsem si objednala a do komentářů tak napište Matyáš, protože dneska má svátek Matyáš, takže já zdravím, takže já vám to jdu ukazovat, takže je to jenom pár drobností, fakt. Takže první byla tahle ta kabelka, třeba nějaký make-upy, nebo nějak tak. Tak, že to byla první kabelka. Ta stála 280, což teda nechápu, že to bylo tak drahý. Potom tohle, to je třeba na nějaký dárečky, třeba kdyby jsem chtěla, že to i něco je. Lízátka. To jsou lízátka. Tady napsáno: děkujeme za váš nákup. To je strašný, to jsem úplně nečekala, že tam budou lízátka. Oh my gosh. A potom je tady taková Ježišmarja, už tam je tolik papíru. Oni mi to dali s papírama. Potom je tady takováhle věc. No nějak tak. Je to mega hezký. Tohle to asi dám za dárek mý kamarádce nejlepší. A nevím, ještě nevím, ale Kiki, jestli se na tohle to koukáš, nevím ještě, jestli ti to dám za dárek, takže bude to asi překvapení, jestli ti to dám nebo nedám. Když tady bude, ne, to už je moc, tak třeba 53 lajků, tak to dám mý kamarádce nejlepší a to je Kiki. Potom mám tady takovýhle, že tohle je lesk, je mega dobrý, třeba už jsem ho zkoušela, ten stál 35 korun a je mega hezký a já jsem nechci dát, já moc nejsem jako by na lesky. Potom hrštěnka, ta se mega líbí, mega, doporučuji. Tahle ta stála tak asi 54. A poslední je tohle. To je na podpaždí. To moc nepoužívám, ale asi začnu. No, mega krásný to voní. Čuchněte si. Čuchněte si. Ale to je mega. Nevoní jako moje babička. Ne, co když jsem to dostala moje babičky? Ty má svůj lesky tady. Takže tohle to bylo pro dnešní video všechno, takže čau.